Malej Kopanej, vzpomínka na Žita. A tady vidíte krásný plakát, který je právě pro ten ročník, 3. ročník turnaje na Žita, podepsaný všemi fotbalisty Viktorky Plzeň. Takže jsme ho tady chtěli právě dneska vydražit. Jestli by někdo měl zájem o takovýhle plakát, takže ho zkusíme vydražit. Já si myslím, že takovýhle plakát by měl stát minimálně aspoň. Ne, já se pozvu, když mě pořádně, to by se přestalo. Já si myslím asi tak aspoň 1000 korun dáme? 1000 korun. A tady někdo? Ale tady jdeš, přijde. Takže přátelé, minule jsme tady vydrželi takovýhle plakát. Je tam podpisy, přečtu všechny, všechny. Jsou tam všichni podepsaní s tímto plakátem. Nabízíme ho za 1000 korun, tady je pro vás. Má někdo zájem o tento plakát za 1000 korun? 1500! Jednou! Šlovický, no. Slyším na 1500. 1500. Je to pro Šlovický, je to výborný. Je to skvělý. 1500 poprvé. 1500 po druhé. Dvojku dávají tam. Dvojku. Takže za 2. Máme tady plakátek, krásný plakát. Za 2. Nechám vás napnout trošku. Takže za 2. Poprvé. Za 2 po druhé. 2,5. Ten plakát bude ve Šlovicích. 2,5 bude ve Šlovicích. Takže 2,5 dáme poprvé. 2,5 po druhé. Ne, možná sambák jenom. 3 za plakát, beru. Dávám 3. 3. Slyším 3. 3 jsou tady. 3 poprvé. 3 po druhé. 3,5. 3,5 Šlovice. 3,5 Šlovice. 3,5 Šlovice. 3,5 poprvé. 3,5 po druhé. 3,5 po třetí a je ve Šlovicích. Já jsem čekal. Čekal? Já si myslím, že to, takže dáš víc? Tak ji ukáž. Jdeme na to. Tak 5. Jak jsi to ukončil, ne? Jdeme, já nevím, mě to jedno. Chceš 5? Mě to jedno. Já jsem ještě jednou, prosím vás. My jsme loni dali 5000. Dáme znovu. Dáme. Šlovice nás nikdy nepřebijou, nikdy. 5000. 5000. Tady je Ingolstadt, vole. 5000. 5000 je to tady. 5000 poprvé. A jaký Šlovice, na to nemají. To jsou stoupové. Nebereme. 5000 dáme. 5000 poprvé. Jsi to ukončil. 5000 po druhé. Dáme? Jsou moje. Je to někdo? 5000 po třetí, dík. 5000 po třetí. Šup. Je to tady, děkujeme. Děkujeme. Děkujeme moc. A děkujeme za tajku. A je to vaše. Šlovice by nikdy nic nesaberou. Já si je vemu, ano. Vemu si to. To je moje. 5000. Předáváme a děkujeme. Je to tak, je to v pohodě, je to tam, je to tady, bude to tady. Až tady postaví tu tribunu, za několik
ujde. Výborně. Je to tak. Je. Vyhodil. Počkej, ještě jednou. Pohoda. 5000. Prožitá.